Vyzkoušíme si, jestli umí běhat. Veronko, kam běžíš? Dívej, tady máš tu svoji značku, tam si utekla. Pojď si dopředu. Ale kobylka musí ty svoje kolena švihat úplně šíleně nahoru. Honzo, já ti budu věřit, jo, že nám to ukážeš. Pojď si. Honzi. A zkus to ukázat. Jednou nás oběhni, ale hezky. Jo, kolena zvedu. Tak pojď. Ještě potřeba ty kolena kousíček, víš, tak jsem zvědavá, kdo to vyhraje. Nachystej ruce. Rozinko, já neslyším písničku. A až si vyzkoušíme, zpátky se na značku vrátíme. Ruce připravit. A jdeme. Ještě zvedni, hezky a malce. Jo? Lukášku, spěcháš, ale kolínka nevidím. Zvedni nahoru. Hezky rozjet. A zpátky na značce. Když jsme si... Ne, postavíš. Když jsem si toho koníka vyzkoušela, tak mu zkusím, jestli mu perujou nohy. Pozor, hele. Kuk sem. Kuk tam. Nohy já. Pérovací mám. Zase jo, máte